za ječí srdce jedna poprvé. Prosím. Moji milí hosté, zdaleka i zblízka. Královna i já jsme šťastní, že vás můžeme přivítat na oslavách narozenin našeho jediného syna. Přestože není žádný Herkules, jsme všichni plni naděje, že jednoho dne mu budeme moci jako svému důstojnému a statečnému pokračovateli předat korunu. Králík čůrá, a to je hrůza. No, na stará. Ach, no jo. No to je toho. Co? Podívej, když sedíš, není ten flek vůbec vidět. Tak znovu od začátku. Sjedeme to ještě jednou. Zpátky. Ticho, prosím. Pozor. Luk. Jede. Kladka. Jedna po druhý. Prosím. Moji milí hosté, zdaleka i zblízka. Královna i já jsme šťastní, že vás můžeme přivítat na oslavách narozenin našeho jediného syna. I když není žádný Herkules, jsme přesto plni naděje, že jednoho dne mu budeme moci jako svému důstojnému a statečnému pokračovateli předat trůn. A proto nastal pro našeho milého prince čas učit se jízdě na koni, šermu, zápasu, být skutečným rekem. Čím míň ten příběh Jana zná, tím líp hraje. Neboť v této zemi je třeba hrdinu. Ten strašlivý drak, který sužuje náš lid, musí být konečně poražen. Princi Jene, my všichni doufáme v tebe. Stop!